Prosím od pána. Hele, ne, pojďte od těch dveří, pojďte od těch dveří. Pojď paní, pojďte za mnou. Pojďte rychle za mnou. Pojďte za mnou. Hej. Sem. Paní, nebojte se, pojďte teďka za mnou, jo? Já chci být s ním. Pojďte. Já chci být s ním. Oni pojedete. Útočník je v tom bytě, jo? Jo, útočník je tady, proto potřebuju rychle. Můžem? A ruce! Ukáž mi ruce nahoru! Pojď ven z bytu, pojď ven! Druhá ruka, dobrý! Lehni si! Je tam ještě někdo tam? Ruce! Policie! Beru ti pravou! Vidím ven! Dobrý, tady čistý. Kde je ten nůž?